Dobrý deň a vítajte. Nedávno sme mali možnosť zrealizovať veľmi zaujímavý, vzácny rozhovor so špeciálnym človekom, významnou osobnosťou českej medicíny, psychiatrie, teológie. Pán Max Kašparu je profesorom, je lekárom, stomatológie, aj psychiatrom, je to teológ, kňaz. Pán profesor je okrem iného autorom 34 kníh a 2 najnovšie vám dávame do pozornosti. Je to nielen príjemné, ľahké čítanie, ale je to aj čítanie veľmi ťažké, hlboké, podnetné, inšpiratívne a poučné. Je to doktor honoris causa, je to človek, ktorý vo svojom viac ako 70-ročnom živote už nazbieral toľko poznania o trápeniach a bojoch ľudskej duše, že si myslím, že pokračovať v rozhovoroch s ním stojí za to. A tak si dovolíme ponúknuť ešte ďalšiu časť. Ak ste nevideli naše ostatné diely alebo náš základný prvý rozhovor, tak si to určite pozrite. A teraz vás pozývam k ďalšej časti. Dokopy sú tie rozhovory s pánom profesorom Maxom Kašparu 3. Užite si to. Kliknite na odber a neujde vám žiadne ďalšie video doktora Bukovského. Pán profesor Max Kašparu v jednom zo svojich rozhovorov, a nemyslím si, že to bolo iba raz, lebo to, k čomu chcem teraz prísť a to, čo vás chcem poprosiť, aby ste nám predstavili, popísali, to nie je nápad, to nie je myšlienka, ktorá sa zjaví nejako. To je konštrukt, ktorý človek zvyčajne veľmi dlho vytvára. A k takému konštruktu sa dozrieva. A ja som v jednom takom rozhovore vlastne narazil už na výsledok takýchto vašich určite dlhých úvah a diskusí a premýšľania. Ako sa chrániť pred vyhorením. A ja si myslím, že v súčasnej situácii, keď sme všetci vystavení tak dlhotrvajúcemu tlaku, dlhotrvajúcemu chaosu, pretože ten chaos pre mňa to je normálne ako mozgová kinetóza. Ja totiž z jednej strany príjmam dáta, ktoré sa snažím interpretovať ako lekár, ako logicky zmýšľajúci a kriticky mysliaci človek a dostávam sa k nejakým záverom. A z druhej strany počúvam propagandu, ktorá je úplne v rozpore s tými závermi, ktoré si robím ja. Čiže mozog má kinetózu. Prosto mozog má obrovský konflikt medzi realitou a propagandou a toto u mnohých ľudí vedie k psychickému vyčerpaniu. Pretože s týmto sa dá podľa mňa naložiť iba tak, že alebo tomu odolám, pretože viem a stojím si na nejakom pevnom bode, alebo sa z toho zblázním v určitom slova zmysle, alebo rezignujem a všetko nechám tak a neriešim to, prestanem to riešiť a stávam sa zase veľmi zraniteľný a stávam sa obeťou systému, stávam sa obeťou chaosu. Váš model 6 steny po slovensky, ktorý ste ponúkol ako riešenie na problém vyhorenia človeka, je podľa mňa model, ktorý by sme mohli ponúknuť aj na ochranu v týchto časoch. Vysvetlite nám svůj model 6 stien, které chrání člověka před horením. Já půjdu od začátku. Jeden můj profesor na psychiatrii v Praze říkal, my vás tady učíme obor, ale pacienti vám ho doplní. A měl pravdu, protože ten můj 6 stěn, to mám okoukaný od lidí. Já jsem to nevymyslel, jo? Ale přichází lidi a ten si stěžuje na to, že má špatnou práci, že tam je nešťastný, druhý, že je nešťastný ze situace domácí, třetí, že nemá žádnou perspektivu, protože, já nevím, nemá vzdělání, nemá na trhu práce šanci a tak dále. A když jsem to všechno poslouchal a doplňoval jsem si vlastně ty učebnicové poznatky, tak jsem si říkal, hele, asi to bude ono, že postavíme 6 stěn. Abych to uvedl ještě takto. Jestliže do této místnosti postavíme svícen a na ten svícen dáme svíci, která hoří, a zavřeme okna, zavřeme dveře a nikdo z lidí tu nebude, tak ta svíce bude hořet. Protože není nebezpečí, že by vyhořela, zhasla. Jestliže jednu tu stěnu zbouráme, tak už je nebezpečí pro ten oheň.
A když zbouráme stěny 2, tak je prievan a ta svíce určitě zhasne. Čili člověk, aby ta jeho svíce nevyhořela, tak musí žít v takovém 6stěnu. Za náma 1 stěna, před náma 2 stěna, vpravo 3, vlevo 4 a další ty stěny jsou podlaha a strop. A hoříme. Žijeme. A je dobré pro něco zahořet. Jak jeden můj kamarád, který pracoval v krematoriu, říkával, já tam mám takovou cedulku a tam je napsáno, je potřeba vždycky pro něco zahořet, tady už je pozdě. Takže víte, člověk musí hořet. Jakmile nehoří, no tak to není život. Ano, nežije. Jestliže nehoří, takže. Ale teďkom, aby nevyhořel. Takže první ta stěna je to, co je před náma. Každý z nás má mít nějakou perspektivu a na něco se těšit. Já tomu říkám, těšte se na něco. Jo, ale na co se máme těšit, když už jsme tady starí a jsme tady v domově důchodců? Dobře, těšte se, že odpoledne budete hrát karty s ostatníma chlapama. Těšte se, co budete mít k obědu. Těšte se na film, který bude v televizi. Nemusíte mít nějaký obrovský plány, že budete cestovat po světě, to už nebudete, ale těšte se z těch malých věcí. Nemáme-li přední stěnu, nemáme-li se vůbec na co těšit, tak jsme ohroženi. A teď za náma. Já se mohu o tu stěnu opřít. A to je doslova symbol toho, že musí mít někoho, o koho se můžu opřít. Děti se musí opřít o své rodiče. Žena se musí opřít o svého muže. Zaměstnanec se musí opřít o svého zaměstnavatele. Ale jestliže nikoho nemáme za sebou a nemáme se o koho opřít a nemáme ještě žádnou věc, na kterou se těšíme, tak tady je průvan, schoříme. Tak a teď pojďme k těm pravá, levá. K našemu srdci, pokud máme srdce na pravém místě, tak ho máme vlevo. Takže levá stěna je blížší našemu srdci, tak to jsou ti, pro které žijeme. A to je rodina. Čili nemá-li člověk v pořádku rodinu, nemá-li v pořádku vztahy, jestliže je tam krize manželská, rodičovská, hodnotová, tak to je odkrytý a už je znovu ten plamen ohrožen. Pravá stěna je ne ty, pro které, ale se kterými žijeme. A to je naše zaměstnání. Jestliže se do zaměstnání těším, jestliže v tom zaměstnání mám práci, která mě uspokojuje, to je pevná stěna. Ale jestliže se do práce bojím, protože tam je násilí, je tam teror a šikana, tak to mám vyhořelou tu pravou stěnu. No a pak máme tu podlahu. A tady je jedno nebezpečí v tom, že já budu na té podlaze ten svícen přenášet doprava, doleva, dozadu, dopředu. To jsou ty typy těch lidí, kteří říkají, a tamhle bude líp, tak tam začnu pracovat. No ale tamhle bych měl větší plác, tak jdu zase tam pracovat. Jo, s touhle ženskou, to znám, to není dobrý, to já půjdu tamhle k tej. A to je takový to pobíhání s tím svícnem, který nám po té cestě může vyhořet. Čili mít pevné místo v životě. Tady jsem, že jo, toto je můj úkol, toto je můj dar, který jsem dostal, toto místo, je to můj úkol a já jsem rád, že na tom místě stojím, nepřebíhám. No je toto niečo, čo súvisí s tým poznaním, že viem, kto som? No samozřejmě. A také vím, kam patřím. Jo, patřím na toto místo. Michel Quo na tohleto téma říká, že pozoroval jednou stavbu, jak murár dává těhly na sebe a že si uvědomil, že my jsme taky takovou tou cihlou v té společnosti, jak už je to rodina nebo kolektiv pracovní nebo to. A říká, víte, ono není důležitý, zda jsme jako ta cihla v základech a nikdo nás nevidí, nebo jsme jako ta cihla ve štítu,
toho domu a jsme vidět zdaleka, ono je důležité, aby jsme na tom místě, kam jsme byli postaveni, aby jsme zůstali věrní. A to je ta ctnost věrnosti. Tu žiaľ náš rozhovor s profesorom Kašparu končí, pretože sme až pri následnom spracovaní nahrávky v štúdiu zistili technický problém, za ktorý sa vám ospravedlňujem. Ale dodávam, že 6. stenou konceptu pána profesora Kašparu je strop. A to sú veci, ktoré nás presahujú. Duchovné hodnoty, kultúra, umenie, dobro, krása, spravodlivosť, viera, láska, nádej. Pršia z neba, preto ich dávame na strop. O svojom princípe 6 stien proti životnému stroskotaniu napísal pán profesor Kašparu aj knihu, ktorú vám odporúčam. A lúčim sa aj dnes, Vivala Vita.